Mi cámara, aquí dime si se hace un robí ya pesnicku. Dobrně. Erika už byla na zahradě, takže si robili kousek pesničky, ale teraz si spravili další pesničku. No čteme tyto bublíky a jeden dáte, druhý dáte, už to jde, no. Asi k tomu Champions.
pomenovalo patrúbky. Miss American Pie, the cake is almost alive.